Přátelé, vítám vás opět z našeho legendního studia. Se mnou je tady Lubor Kos, zakladatel slavnosti legendy. A my jsme si pro vás dneska připravili pár tipů, co si přečíst během dlouhých zimních večerů, anebo na co se podívat. Lubore, já ti rovnou předám slovo, protože ty jsi tady připravil 3 knížky, tak nám je můžeš představit. Určitě. Děkuji za slovo, děkuji, že nás sledujete. Já jsem od prosince začal hodně číst. Radši čtu knihy v papírové podobě, že dokonce podle posledních studií si z nich pamatujete o 30% víc než z tabletu. Takže něco jsem přečet v reálné papírové podobě, něco jsem přečet v tabletu a budu se snažit vás inspirovat v tom, co je dobré, co je středně dobré a co je takové konzumní. Tak. Co mě velmi pobavilo a čím jsem začal a co jsem dokázal přečíst za 2 dny, protože opravdu je to dechberoucí, a je to knížka od Williho Webera S benzínem v krvi. Willy Weber byl manažer úžasného pilota Michaela Schumachera. Willy Weber, velký to, já bych řekl, že frajer i fešák podle těch historických fotografií, velmi barvitě popisuje cestu Michaelova úspěchu a všeho pozadí, které je okolo toho a toho, co všechno spolu zažili a jak to zažili. Takže vřele doporučuji, velmi dobře se to čte, je to úsměvný, velmi často se i zasmějete, protože jsou tam opravdu barvité historky, nejenom ze závodního prostředí, ale i z toho jejich osobního života a různého zákulisí Formule 1. Mě by třeba zajímalo, Lubore, protože Michael Schumacher byl samozřejmě osoba, která byla extrémně důležitá pro celý sport Formule 1, ale každý, kdo ho viděl někdy závodit, tak věděl, že to není čistě jenom o těch vítězstvích a o tom talentu, ale měl i svoje trošku stinné stránky. A mě by zajímalo, jestli se jich ta knížka i dotkla, nebo jestli čistě jenom o jejich vztahu. Je tam několik střípků o tom, a vlastně o tom, na co ty narážíš, protože některé Michaelovy jezdecké, řekl bych, divnosti, jsou samozřejmě brány a jsou diskutovány o tom, jestli to byl záměr nebo nebyl. Ona, celá ta historie a vlastně všichni ty pánové, o kterých tady budeme mluvit, protože vlastně všichni u toho byli, tak je kouzelné, když čtete postupně ty knížky, tak ono to tak krásně zapadá a vlastně některé věci se potvrzují a zase v některých knížkách ti jiní pánové o tom tak jako distingovaně mlčí. Jsou tam, je to o tom, že Michael byl určitě velká osobnost a šel si tvrdě za tím svým cílem a za svým úspěchem. A z toho samozřejmě můžeme v dnešní době se dívat na to, že byl sobecký, že byl arrogantní a že byl občas až příliš ostrý. Zase na druhou stranu, když se na to podíváme z toho historického pohledu, tak kdo z úspěšných lidí nebyl? Je to tak. A pokud vás nebaví čtení, tak mimochodem, tak na Netflixu, nevím, jestli jsi to viděl, je i poměrně zajímavý dokument, který se jmenuje Schumacher, není to až tak složitý najít. Je to natočený ve spolupráci s jeho rodinou a taky věnuje se to jeho kariéře. A trochu se to dotkne i posledních let, které jsou zahaleny trošku v tajemství. Je to jakýsi rozšíření Drive to Survive a za mě určitě taky velmi zajímavý. Tomu Netflixu vlastně, kromě toho, že tam máme krásný dokument o Schumacherovi, tak je tam ten skvělý dokument o Ayrtonovi Sennovi. Takže tím zase doporučujeme zkouknout Netflix, Ayrton Senna. Teďka, když přeskakujeme takhle z těch knížek hned na ty platformy, tak na konci února nová série Drive to Survive, to znamená shrnutí minulého roku v F1. Já se na to moc těším a myslím, že to zase budou 3 dny koukání od rána do večera a bude to úžasný, protože tak, jak to ten Netflix už vlastně teďka si myslím, že to bude 7. sezóna, jak to pojali, natočili, točí, tak samozřejmě neukážou úplně všecko, neřeknou úplně všecko, protože nemůžou ani, ale mnohdy pod čarou se dá ledacos odezřít. Já musím říct, že třeba Drive to Survive je skutečně mistrovský tah. Když to oznámili, tak jsem měl malinko strach, aby to nebyla moc reality show, moc americký, ale musím říct, že to hodně zajímavý a vidět trošku vhled do hlav těch pilotů a vidět vztahy, jak to funguje za oponou a ne čistě na ten závod. Že to tomu přidává další vrstvu a myslím si, že Liberty Media, která de facto celý tenhle přerod Formule 1 do moderní éry zapříčinila, se tohle velmi povedlo.
mistrovský tah. Skvělý, skvělý. Taky ono je to vidět, že od té doby, co to je, tak brutálně stoupá sledovanost Formule 1. Cool. Tak. I díky tomu si myslím, že to bylo, aniž my bychom věděli, tak už tak vlastně to krásně naznačilo a proto vlastně udělali ty obrovské investice do Las Vegas a proto se vlastně minulý rok jelo poprvé Las Vegas a je to vlastně, jsou to ty jednotlivý kousky toho pucle. Teďka víme, že vlastně v sezóně 2024 se pojede víc závodů a je vidět, jak ta F1 prostě stoupá, ten zájem o ní prostě brutálně roste. Kromě, jak jsme říkali, Senny, Schumachera, Drive to Survive, to znamená Formule 1, tak můžete vidět teďka nově šestidílný seriál o NASCAR, to znamená o amerických okruzích a jezdění na oválu. Zároveň je tam delší několikadílná série o jednom z pilotů NASCAR, o Bubovi Wallaceovi. A potom se můžeme i tam podívat, v těch historických dokumentech je tam o Fangiovi. Mm-hmm. Takže nádherně těch dokumentů je několik. Ty vlastně, jak jsi správně říkal, že Netflix s Drive to Survive vlastně de facto odstartoval tyhle ty unikátní série dokumentární. Začalo to Formule 1, teďka na Netflixu máme i už druhou řadu dokumentů o tenisu. Mm-hmm. Máme tam několik sérií o americkém fotbalu. Povětšinou, když se díváte potom do titulků, tak na tom pracuje některé osoby z toho realizačního týmu se tak prolínají, protože má to stejný rukopis a jsou to opravdu velmi pěkně dělané dokumenty. Takže řekl bych to takhle, že těch v uvozovkách pár peněz za předplatný Netflixu za to stojí, i kdybyste ho měli po třech měsících zase jako zrušit, tak si sjet všechny tyhle ty dokumenty, které tam na Netflixu jsou. Mimo jiné, když jsme teda ještě udělali dokumentu o velkých osobností, tak famózní série s Arnoldem Schwarzeneggerem, která je úžasná, několika dílná, a úžasný film se Sylvestrem Stallonem. Sly se to jmenuje a je to zase dokumentární film o Slyovi. Když si zase dáte vedle sebe toho Arnieho a Slye, tak ty informace je vidět, jak se to jako doplňuje, jak se ty dva pánové velmi respektují, jak mnohokrát spolu spolupracovali a nespolupracovali a vlastně ten jejich boj zároveň potřebovali jeden druhýho, aby byl lepší a lepší. Že je úžasný. A co tady máme dál? Máme tady velkou osobnost Formule 1, bohužel, teda byla akorát před pár týdny odvolána, a to je deník Günthera Steinera. To znamená, šéf stáje Haas a je to psáno jako deník, to znamená úterý 8. března 2022 Steinerův ranch Severní Karolína a teďka popisuje, co dělal, jak dělal, co je čeká a tak dál. Není to tak sprostý, jak ho známe z televize, respektive přesně z Drive to Survive, ale je to zase zajímavý, že Günthera jsme začali vídat a stal se velkou hvězdou právě Drive to Survive, ale on je v motorsportu velmi, velmi dlouho a dokonce se dozvíte vlastně u čeho všeho a u koho všeho byl a je to velmi zajímavý, jak další velká osobnost věnovala velkou část svého života motorsportu a je to o té vášni a je to o té rychlosti. Takže zajímavý můj pohled, moje recenze, není to tak vtipný jako Willy Weber, ale... To by zrovna od Günthera bylo velmi vysoké očekávání, co se týče zábavnosti, protože pro mě je Günther asi tak 80% Drive to Survive. Vždycky doma sedíme a už říkám, ať už je tam Günther, protože to je vždycky, když něco vypustí. Tak... Jsou to perly. Jsou to perly. Legendy. A samozřejmě, že on i tady je třeba teďka tady na listu krásnou věc. Zlatý řep mé kariéry v automobilových soutěžích. Pomohl jsem zničit Lancia Delta a teď u ní stojím ve spodním prádle. Tehda špatně něco udělali a reliovou Lancia Delta se jim shodou okolností podařilo zapálit a schořela na padrť. Takže to se i u italských aut normálně vůbec nestává.
Takže samozřejmě to tam popisuje a řeší tam vlastně, jestli on za to teda mohl nebo nemohl a jestli to byla jeho chyba nebo toho parťáka tam, kolegy mechanika a tak dál. Takže jsou to takový zase zajímavý perličky s podčarou a je to rozhodně příjemný čtení za 2-3 dny, to máte po večerech přečtený a člověku to dá takový ten větší vhled zase do F1. Další knížky, které vám představím, mám teďka už v tabletu. Ty jsem četl na tabletu. Začnu 3-2-1, to znamená z mého pohledu taková velmi suchá knížka a je o Maxu Verstappenovi, šampionu, mistrovi světa Formule 1, teďka trojnásobný. Ano. Trojnásobný Red Bull. A sepsal to velmi renomovaný novinář André Hugeboom. Bohužel, proč říkám, že je suchá, že jsou to vlastně vzané věci, které o Maxovi vyšly a jsou vlastně seskládané, jsou sestylizované. Mně z toho přijde, že Max není příliš pro mediální a vůbec jako Verstappenovic rodina nechce a velmi si drží svoje soukromí. A vlastně jak táta, který byl taky v F1, tak v současné době Max mají kolem sebe tu vysokou zeď. Z té knížky a podle těch všech článků je to vlastně, nebo respektive z toho vychází, že ten Max má totální fokus na řízení a na vyhrávání závodu a na ježdění. A že to je prostě pro něj alfa, omega celého života. A i vlastně díky tomu, že Verstappenovic rodina vlastnila, nebo možná ještě vlastní motokárový okruh, tak vlastně oni opravdu a on opravdu od rána do večera a jak mohl, tak jenom seděl v motokáře a jezdil. Já věřím, že tohle dětství pro ně muselo být poměrně složité, protože jeho otec je zaměřený na výsledek až do extrému. A já jsem právě četl jeden rozhovor s Maxem právě, kde říkal, že kdykoliv nevyhrál, tak dostal nějaký trest. A jednou se mu stalo, že v nějakém relativně důležitém závodě motokárovém skončil druhý. Jeho otec ho naložil bez jediného slova do auta po závodě, dovezl ho na půlky cesty domů na benzinku, tam ho vysadil a bez slova odjel a nechal ho tam uprostřed noci. A tehdy bylo Maxovi 11 nebo 12 let a čekal tam několik hodin, než pro ně přijela máma, která samozřejmě nevěděla, že tam je. A já si myslím, že tenhle přístup ze strany jeho otce vidět dodnes, protože pokud Max vyhraje, táta je v první řadě, tleská, a pokud Max nevyhraje, tak oboněnej. Příští otec, velmi drsná výchova. Vychovalo to šampiona a ta psychika musí být z tohohle neuvěřitelná. Ale věřím tomu, že to opravdu neměl moc lehký a asi možná to bude i část toho důvodu, proč se trošku uzavírají a nepotřebují úplně ukazovat se světu. Protože to budou drsňáci. Takhle zkrátka ano, drsně semknutá, nejspíš tam budou pravidla jak na vojně. Tak. Další dvě knihy, které tady mám před sebou. Ross Brown a Nelítostný souboj. Rosse Browna určitě musíme představit, protože je to velká osobnost Formule 1, ale nikdy jste ho neviděli, aby pilotoval, ale on řídil několik stájí. On vlastně ve své době vedl stáj Hondy. Honda potom ukončila svoji činnost a on se svým kolegou převzal tu stáj a vlastně byl to ten úžasný úspěch Brown GP, kdy vlastně téměř bílá formule bez téměř žádných log, nebo převážně teda s logem Virginu, tak vyhrála a Jason Button vlastně vyhráli jak titul v jezdcích, tak titul v konstruktérech. Velmi detailně popsaný jeho vlastně celý profesní život a je to formou rozhovoru, nejsou to jenom vzpomínky, jsou to takové jako dlouhé kapitoly, kdy jeden z jeho blízkých přátel s ním vlastně vede ten rozhovor a vzpomínají a popisují ty jednotlivé věci. Opět krásný vhled. A když jsme vlastně u Rosse Browna, tak zase na platformě Disney Plus je dokumentární série, kterou produkoval a jako moderátor se tam objeví Keanu Reeves a je to čistě o stáji Brown GP. Velmi pěkně udělaný. Všichni hlavní jezdci se tam vyjadřují, všichni šéfové stájí z té doby, vlastně jejich konkurenti a je tam velmi barvitě vlastně popsaný
i to, díky čemu vyhráli, jak to bylo svým způsobem kontroverzní, jestli to pravidla umožňovaly či neumožňovaly, nicméně FIA to potvrdila, takže to pravidla umožňovaly a v té době Brown GP prostě vyhrál úplně senzačně celou sezónu. Takže to je další knížka, kterou určitě doporučuji, to znamená Ross Brown nelítostný šampionát. Ono, zjistíte z těch knížek, že opravdu F1 je velmi drsná parta, kde se jde velmi striktně po sobě a i když třeba v tom dokumentu Drive to Survive vidíme, že oni se na sebe usmívají, tak ale vlastně všichni ty principálové mají ty dvě tváře. Samozřejmě oni se všichni respektují, povětšinou všichni jsou v tom velmi dlouho, v tom vysokém motorsportu, ale nic si nedarují. A protože jde o body a z bodu následně jde o velké peníze, o velmi velké peníze, protože vlastně na konci každé sezóny se rozděluje ten obří balík peněz a podle toho, jak skončíte v hodnocení stájí, tolik dostáváte zpětní bonusy. A mezi jednotlivými příčkami jsou opravdu velké mnohamilionové rozdíly v dolarech, tak je to boj. Je to opravdu drsný boj. Proto nelítostný šampionát od Rosse Browna. A poslední knížku, kterou tady mám, a je to ze stáje McLaren, Zrušující svět zákulisí Formule 1, jmenuje se to Mechanik, Zrušující svět zákulisí Formule 1. Napsal to bývalý mechanik stáje McLaren, Mark Elvis Prestley, a vlastně velmi barvitě popisuje prostředí McLarenu za Rona Dennise a co všecko museli a jak to byl de facto jako vojensky řízená stáj, že měli i předepsaný sestřih a měli předepsaný, co na sobě můžou mít a nemůžou. Příběhy za Rona Dennise jsou legendární. Tak. Jak třeba zakázal všechny barvy, kromě šedivé, ano. A ještě si bral konkrétní barvu. Tak. To je velmi zvláštní pracovní tak. prostředí. Ron Dennis evidentně má rád jako všecko velmi pečlivě nalinkováno. Takže tento mechanik, kterýmu se říká Elvis a vlastně v současné době působí jako volný novinář a komentátor Formule 1, protože po své aktivní kariéře mechanika vlastně zůstal v tom prostředí Formule 1 a je respektovaným teďka insiderem pro některé televize, tak popisuje vlastně to zákulisí a samozřejmě je to z dob, kdy těch večírků a divokosti bylo poměrně více než v současné době a někdy teda doslova žasneme při čtení té knihy, co všecko ty kluci na těch závodech dělali, vzájemně si dělali, co dělali v rámci srandy pilotům a tak vzájemně a na mě jakože jsem zažil ledacos, je to občas teda silný kafe. Zase na druhou stranu se musí říct, že ve chvíli, kdy bylo potřeba to plné nasazení, tak ty kluci, i když měli kocovinu, jakou měli, tak fungovali na 100% a dělali pro svůj tým maximum, takže tam neexistovalo, že by někdo nad něčím prostě se ofrňoval. S tou kocovinou si mi výborně nahrál, protože já tady mám další knihu, kterou bych vám doporučil. Nemám ji tady sebou, ale jmenuje se Kimi a jak už název napovídá, tak je o Kimi Räikkönenovi, což za mě byla jedna z největších osobností posledních 20 let tohle sportu. Mimochodem taky stále po téměř 20 letech poslední mistr světa za starý Ferrari. A je to člověk, který vždycky mi přijde v tom sportu Formule 1 velmi rezonoval. A pro někoho možná pozitivně, pro někoho negativně. A obecně byl přijímaný jako takový rezervovaný, tichý, klasický film, o kterém se moc nevědělo, ale byl známý tím, že si rád už je tu a tam nějakou party. A tahle kniha jde až překvapivě intimně do jeho osobního života, kde se zaobírají velkou část i tím, co dělal před Formule 1, jak závodil z posledních peněz na motokárách, že o tom dostal jeho otec. Je tam i popsaný vztah s jeho otcem, který byl poměrně hodně komplikovaný, vztah k jeho rodině, který de facto definoval posledních pár let ve Formule 1. Ale musím říct, že všem, koho zajímá Formule 1 a především to, co se děje mimo závody, je to extrémně zajímavá knížka, protože Kimi, jak byl tichý na veřejnosti, tak mezi lidmi, který znal, to byl absolutní divočák. Je tam spoustu příběhů o tom, jak skončil na party s Guns N' Roses, s hvězdami NHL, s katarským princem, který ho snad i hodil do bazénu. Zábavný čtení, spoustu informací, které
o tomhle jezdci podle mě do té doby nikdo neměl ani tušení, že se děli. A můžu doporučit. Není to nějak silná knížka, ale nabitá úžasnými příběhy. Dobrý tip, dobrý tip. Tak to určitě najdu, koupím. Já mám poslední knížku, respektive poslední, kterou jsem přečet, ještě přeskočím, protože u stolku mi leží velká to bichle o Huntovi, to znamená James Hunt, mistr světa Formule 1 1976 a samozřejmě ho známe v té nádherné realizaci z rivalů, to znamená ten velký souboj Niki Lauda a James Hunt. Takže na to se taky těším, protože je to jeho biografie, tak to bude určitě taky velmi peprný. To bude taky velmi peprný. A co jsem dočet teďka za poslední, vlastně od Vánoc, teďka za leden, tak není to jako nic úzkýho, je to pořádná kniha. Ta kniha má tady označení Motoring Book of the Year 2018, Adrian Newey. Jak postavit monopost Formule 1? Adrian Newey je pán, kterýho vy budete znát jako postaršího, hubeného, lehce proplešlého Angličana. Tenhle ten, tady je to krásně napsáný, že tady jedna z recenzí je Michelangelo Motorsportu. A mě tahle ta knížka obrovsky nadchla, protože oproti těm ostatním knihám je velmi detailně napsaná, ale z pohledu vlastně hlavního inženýra. A on velmi detailně popisuje, co všecko řeší při stavbě Formule 1. Jak to vlastně v těch letech se posouvalo. Kniha končí v éře Mercedesu před absolutní dominancí Mercedesu. Vlastně je to čtyři roky zpátky, než teďka zase nastoupila dominance Red Bullu. Adrian Newey je stále v Red Bullu, Red Bull Racing, a je to úžasný se začíst do toho, jak on nad tím přemýšlí, protože primárně on řeší aerodynamiku a ty detaily, které oni na té Formule 1 řeší, proč tam je jaké křidílko, co to křidílko dělá, jak fungují difuzory, jak fungují přední křídla, proč tam jsou, jak tam jsou a co všecko v té Formuli 1, jak ve vysokých rychlostech, tak i v těch nízkých rychlostech funguje. Je to velmi příjemně napsané i s mnoha kresbami, což potěší všechny, kteří mají rádi technické kreslení, protože je to doplněno o popisky a vlastně o takové jako poznámky, jak nad tím přemýšlí. A Adrian Newey se pyšní tím, že v době vydání té knihy měl na kontě 10 titulů mistra světa v konstruktérech a měl 100 vyhraných závodů jeho formule v různých týmech. Já jsem tuhle knížku četl taky a musím říct, že je naprosto fascinující. Už jenom z toho pohledu, že jde o vhled do hlavy pravděpodobně toho nejlepšího konstruktéra závodních aut vůbec, který existoval, protože ten rozsah jeho znalosti a způsob, jakým on přistupuje ke konstrukci monopostu, je naprosto jedinečný. A tady se opravdu otevírá, protože spousta věcí, o kterých už mluví, jsou de facto stará, takže nepodléhají žádným tajemstvím, nikomu nic nevyzradí a nebojí se jít opravdu do hloubky, jak k tomu došel, proč to tak udělal. A zpočátku jsem se trochu bál, že bude až zbytečně technická, protože první, co otevřete, tak technický nákresy a kvóty, ale on i velmi komplexní věci vysvětluje tak, že to dokáže pochopit i člověk prakticky bez jakéhokoliv technického vzdělání. Ano. A to je podle mě obrovský nadání a ukázka tomu, jak hluboce té tématice rozumí. Protože pokud dokážeš vysvětlit něco takhle složitýho, neználkovi, aby to pochopil někdo jako já, tak to je, musíš o tom vědět první, poslední. A co je na té knize taky skvělý, že výborně odcípá, protože není to jenom bychle plná technologie a techniky a pravidel, ale vždycky tu a tam vsune nějaký příběh pro odlehčení, kdy zase byli na nějaký party, kdy se mu něco povedlo, kdy zoral Christianu Hornerovi celou zahradu, když mu tam driftoval s autem.
Výborný počtení, opravdu tak. Můžu jenom doporučit. Když si až řekne, že takto distingovaný gentleman... On právě působí jako takový... Absolutní suchár a vlastně z té knižky nejenom zjistíte, že samozřejmě jeho osobní život měl vzestupy a pády, protože motorsportu se absolutně oddal už od velmi mladého věku, tak můžeme říct. A zároveň vlastně je aktivním závodníkem a vlastní několik zajímavých fozů, se kterými se účastní velmi zajímavých gentlemanských závodů. Ale i tak jsou tam vlastně historky, že i gentlemanské závody, přece jenom když popisuje svoji nehodu ve 320, kde z jeho závodního vozu téměř nic nezůstalo, on sám zůstal několik dní v nemocnici, v koma, tak mu to dodalo samozřejmě zásadní zkušenosti pro to, které potom i sám tam popisuje, vlastně si dokáže podstatně víc představit vlastně tu problematiku toho, jak má připravit a postavit tu Formuli 1 pro toho pilota a vlastně v tu chvíli líp rozumí těm pilotům, pro které ty formule připravuje. A já si dovolím vsunout ještě jednu knížku, která nás trošku od Formule 1 odsune, byť ne úplně, protože se věnuje Enzu Ferrarim, jmenuje se Ferrari, má přídomek, jestli se nepletu, mé krásné starosti, a je to zpověď celého jeho životního díla. A opět je to velmi zajímavý vhled do hlavy a srdce tohleto člověka, který hýbal celým světem automobilu. Protože, co si budeme povídat, pořád neexistuje větší automobilka, co se týče toho zápalu, než Ferrari, a pravděpodobně nikdy ani nebude. A je to zásluha právě Enza Ferrariho. Ale zároveň to byl taky extrémně kontroverzní člověk svým přístupem ke svým zaměstnancům, což byly spíš jeho poddaní, by se dalo říct. A musel to být neuvěřitelný. K zákazníkům. Hlavně k zákazníkům, který otevřeně nenáviděl, v té knižce to i přiznává, protože pro něj to byly jenom dojný krávy, jak si vydělat na motorsport. Ale zase nám to dovolí se na ně podívat trošku z jiné strany. A neříkám, že po přečtení téhle knižky si řeknete, jo, tak to byl super chlapík, jenom nepochopený, ale máte tam spoustu vhledu do toho, proč se rozhodoval, jak se rozhodoval a i kvůli tomu, co zažíval ve svém mládí, dětství nebo během druhé světové války, což postupně vytvářelo jeho osobnost, tak musím říct, že na mě po přečtení té knižky působil úplně jinak. Hodnotí tam i jezdce, se kterými spolupracovali, se které neměli rád, protože s ním nechtěli spolupracovat. Extrémně zajímavá knížka. Na rozdíl od těch, co jsme teďka jmenovali, je velmi těžká na čtení, protože není to nijak uspořádané. Je to v podstatě, jak Enzo seděl a vyprávěl a někdo to zapisoval. Takže se přeskakuje mezi lety, mezi jezdci, mezi jeho působením v Alfa Romeo a ve Ferrari. Ale co se týče dat a těch informací, je to neuvěřitelně důležitý a troufnu si říct, že každý člověk, kterýho zajímají auta, vůbec to nemusí být Ferrari, by si měl povinně přečíst. Taky dobrý tip. Když jsme u Ferrariho, tak máme teďka v kinech film, takže recenze jsou... Někteří říkají, že vlastně očekávali víc vlastně ten film v duchu Le Mans nebo v duchu Rushe, to znamená rivalů. On současný film je právě víc o tom osobním životě a o tom pozadí té rodiny a o těch složitých vztazích. Rozhodně dobré vidět, neříkáme ani tak, ani tak. Myslím si, že to je pro motoristického fandu jeden z dalších filmů, který je potřeba vidět. Pojďme si shrnout zajímavé knihy a filmy a seriály, které v současné době můžete vidět, můžete načíst. Začněme kinem, než nám to stáhnou z kin, to znamená Ferrari o osobním životě Enza Ferrariho v současné době v kinech. Zanedlouho možná v českých kinech by měl být, my to očekáváme s Ondrou, jako podle traileru to vypadá moc pěkně, pracovní název, pod kterým se to dá najít, je Two Wins. A je to souboj Audi a Lancie, to znamená zase z prostředí rally. A toho šéfa Audi vlastně stvárňuje rakouský herec, který hrál Nikyho Laudu v Rivalech. Uvidíme. Pevně doufám, že se to tady objeví v kinech. Když ne, tak to určitě přinese některá z platform velmi brzo.
To jsme vlastně u těch velkých filmů. Máme Netflix, dokument o Michaelovi Schumacherovi, o Senovi. Tady bych jenom upozornil, až budete hledat dokument, který se jmenuje vyloženě Sena, který je o Arturu Senovi, za mě jedna z nejlepších vůbec motoristických věcí, co kdy vznikla, tak pozor, jsou dvě varianty. Jedna je zkrácená a druhá je prodloužená. Ta prodloužená má skoro 3 hodiny, ale doporučuji, abyste si vyhledali, protože v ní jsou především pasáže, které se věnují víc té kontroverzní části Artona Seny, i jak byl mu vlastně pozastavena licence po různých konfliktech na trati. A není to čistě jenom adorační, kdyby říkali nejlepší z historii, ale jsou tam obě stránky, protože jako většina těch velkých osobností, i on nebyl jenom černobílý. Tak. Nebo nebyl jenom bílý, anebo jenom černý. Tak. Na Netflixu je ta kratší verze. Netflix na konci února nám přinese shrnutí sezóny 2023 v rámci Drive to Survive. Určitě doporučím z Netflixu i další dokumenty z prostředí NASCARu, z prostředí NFL, to znamená amerického fotbalu, tenisu, velkých to osobností Arnolda a Sylvestra Stalloneho. No a k těm knížkám, ty si doporučil Kimiho. Kimiho. Ferrariho. Ferrariho, biografii nebo respektive paměti Enza Ferrariho. A já jsem doporučil a přečet jsem, tady to sjedeme, Adrian Newey, jak postavit Formuli 1. Vřele doporučuji, opravdu velmi detailní vhled primárně do techniky, ale zároveň je hodně osobní vzpomínky. Celebrita. Celebrita, ale musíme, celebrita Ginter, prostě Ginter Steiner, šéf házu, bohužel byl odvolán teďka v lednu, tak uvidíme, kde se nám kluk zase objeví, protože on celý svůj život zasvětil motorsportu a byl u leda z čeho a leda z kde, takže já si myslím, že on do půl roku bude mít zase angažmá někde u něčeho zajímavého. Skvěle, skvěle napsané vzpomínky Williho Webera na to, jak manažeroval Michaela Schumachera a jeho peprné historky a včetně jejich vil a všelijakých zajímavostí z osobního života. No a potom máme, já tady zase otvírám ten svůj tablet, protože máme tady od Marka Elvise Priestleyho Mechanik vzrušující svět Formule 1, to znamená vzpomínání opravdu mechanika stáje McLaren na jeho působení. Máme tady nelítostný šampionát od Rosse Brauna, to znamená velké zase osobnosti. Dalo by se dát knihu Rosse Brauna vedle knihy Adriana Neweyho, protože tyto dvě velké osobnosti v určitých letech působili vlastně na stejném postu, ale jejich realizační pohled byl diametrálně jiný. Ross Brown je primárně manažer, který si uměl najmout dobré lidi a podle toho postavili tu formuli a uměl dobře vést. A Adrian Newey to vymyslel, nakresl na svém rýsovacím prknu a se svým týmem to zrealizoval. Mm-hmm. Takže dvě odlišní věci. No a ta poslední je o současném šampionu Maxu Verstappenovi, jmenuje se Max a jsou to seskupené vlastně různé rozhovory, pohledy, hodnocení na Maxovu kariéru. Není to autorizované, je to tak jako sezbírané, takže z těch všech knih, o kterých jsme tady mluvili, za mě je to ta nejsušší kniha, protože jenom tak jako striktně sumíruje tu vášeň toho Maxe pro závodění. Představili jsme vám mnoho krásných knížek, kupte v papírové podobě, protože to je rozhodně lepší čtení a má to ten větší feeling, bychom řekli. No a když vás nebaví čtení nebo neudržíte pozornost, tak těch dokumentů a filmů, které jsme vám navrhli, je dost na dlouhé koukání. Užívejte, sledujte, inspirujte se, vzdělávejte se a děkujeme, že nás sledujete. Děkujeme, mějte se krásně.